udělej, člověk nevřejmě. Zas, panové, nesmějte si, tak už někdo s blízkama to nemá rád, jestli nevřejmě. Ona se taky s váma může vyřídit, ona má dobrou paměť na obliče, po představení se vlastně vě najde, se smějete, ale s ní rozhodně není legrace, ona totiž chodí na karate. Její manžel se ptal, až chodí na karate, a ono říká, no až půjdu někdy v noci domů, bude tma, aby mě nikdo neznásilnil. Dobrý říká, neboj se, taková tma nikdy nebude. Taky vás prosila, až půjde tady po představení, když se máma chodí nebo po představce, tak prosím vás, je to nebezpečné, v žádném případě nekrmit. Jo, tak včera večer usila, já to první zkusím.